Co vlastně teda budeme dneska mít za témata? No, to je velmi dobrá otázka, Mekrate. Hned ti na to odpovím. Dneska nemáme moc témat, ale máme samozřejmě nějakou zprávičku vtipnou, odlehčenou dnes. Ano, protože jsme zjistili, že jsme, ať jsme hledali, našli jsme pár zpráv, ale vlastně buď byly fakt jako dlouhý, že bychom tady s tím strávili večer, nebo bychom museli dělat souhrn. A nebo to není fakt jako nic zajímavého. Takový ty zprávy, se kterými jsme začínali a ty mě jako o tom, kdekolik zase zatkli pašeráků, nebylo to nic moc zajímavého. Klasická aktualita prostě. Přesně. A je, jakoby vypadá to, že je trošku okurková sezóna teďka. I já jsem musel zavařovat čili, aby to jako nebylo tak jako okurkový. To jsem neviděl. Ty jsi to neviděl, no, tak to je bída. To je taková ta, jak se jmenuje ten... Pivoš, tak to tak, jako neviděl jsem to, asi to nebude, jako, ale jsou to takový jura, který mě tolik jako jo. Není to vyložený jako pivoš, ale je to vlastně prostě nakládá, zavařuju tam čili, takže ne, je to podobný styl, ale míň jako frenetický. Ale to bych si dal, to já jsem nikdy ani nezavařoval, jsem to vždycky nesušil. Ale mám, můžeme ochutnat, už to budou aspoň jo. 2 týdny od té doby, to... takže můžeme zkusit otevřít první sklenici, ale... Uvidíme. Já mám takovou jako zničenou pusu, takže by to mohlo být jako zajímavý, takže to nebudu radši riskovat. Ale určitě si někdy dáme. Můžeme. Co dál? Dál máme v programu, s tím, že je taková stavíme okurková letní sezóna, tak si dáme ochutnávku letních pivních speciálů. Jo, peže, jakou ochutnávku tady? Máš připravenou mám... zase nějaký lítě, že byste poslali? Ne, to dneska nebudeme, žádný lítě tady. Žádný lítě vůbec tady. Posílejte lítě, ale za nebude za to. Panáček. I když dneska jo. Potom tolik neprahnu, ale... Stovečka. Ale za stovečku samozřejmě pořád platí panáček. Posílejte to z toho odkazu v popisku, prosím. Nebo z QR kódu, to je to stejný. Jo, on tam je, ty jsi ho tam dal. No. Novej? Jo. Tak jo. A udělám si tady ochutnávku letních speciálů. Máme prout, máme korunu a máme na půl. K tomu se teda dostaneme potom. Jo, na půl. Oh, tyjo, tak teď mi to došlo konečně. Jako. Tyjo, hustý, dobrý, ale jako dobrý názvy. Jako. Tak a uděláme si úvod pro Spotivko? Uděláme si úvod pro Spotivko. Ahoj, já jsem Mekrat. Já jsem Fila a my vás vítáme u další epizody našeho podcastu Zhulcast. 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 To je podcast o tom, kde naše myšlenky přeskakují stejně jako vaše myšlenky po pozití zelených rostlinek. Takže utíkáme přes hranice někam jinam. A nebo jak bych řekl já, myšlenky neznají hranic. Jo. Ani D1. Pořád nevíme, co to znamená, ale určitě to něco znamená. Měli bychom si fakt vymyslet nějaký... Měli bychom si udělat slogan. Jako slogan, no. To je další do seznamu, teda do třetí fáze. Musíme to teda posunout. Třetí fáze bude epická. No. Vlastně dnešní stream je konec této druhé fáze. Hm? Takže příště to bude vypadat všechno úplně jinak. Za týden to tady vůbec nepoznáte. Jo, to uvidíte, co se tady bude dít. Jo, to, no, to my jsme taky sami zvědaví. Zelený mikrofon. No, ale tak asi se přesuneme na zprávu. Máš zprávu? Ježiš, vůbec. Ty jsi mi něco posílal, já jsem ti posílal. Já totiž nemám už ani jeden telefon. Silná Ježiš, konkurence. Jako MiG 21, chápu, to je silná konkurence. Na MiG bych taky zašel. Jo, jako MiG jsou skvělý. Já jsem slyšel. Na otvíráku, když jsme byli. Teď byli, viď? No, teď byli. No, letos jsme byli, teď ne. Teď jsou v těch ledárnách asi nejspíš. A nevím, já jsem slyšel, vím, že v nějakých těch Černošicích fest jsem slyšel poprvé, a nevím, jestli potom ještě. 7 lety. To jo, no, tam jsem získal můj asi polemi první náramek, jako tady Mondraže. Paradoxně. A oni tam vlastně hráli možná i. Fakt, to už se nepamatuji. To už dlouho, to ještě hráli možná. To jo, tak to je tam dávno. Jsem druhej. Jo, já jsem zapomněl, co dělám. Hledáš tu zprávu, co jsem ti poslal. Ty, my tam máme skvělý ten motiv v tom chatu, takový. Látkové, takový. Já vůbec nevím, co tam máme. Takže. Tak nám to budeš předčítat? Jsem už zkušený předčítač. Tak já to budu zase vtipně komentovat, teda jako vždycky. Autor příspěvku Petr Kozelka. Ještě to není Kozderka? Opilý řidič na Třebíčsku srazil ještě opilejšího cyklistu. Máme tady... Pozor, druhou kauzu opilého cyklisty. Legendární. Doufám, že tohle bude taky legendární. Asi to nebylo natočený, škoda. Ale je to škoda. Schválně, kdo znáte cyklistu, určitě všichni. Jsme ho pouštěli, ne? Na drunk streamu. Tyho, já se nepamatuju drunk streamu. No, už teď si taky nejsem jistý, jestli jsme pamatuju ten konec, že pouštěl. Nikdo tady není, tak čůl. Jdem kecat na Discord. No, pokračujem tedy.
Už to začalo takhle. To už je rozjetý, to už skoro končí vlastně. Ani jeden z nich neměl na silnici co dělat. Přesto jeden usedl za volant své škodovky a druhý nejistě šlapal na bicyklu. Když se potkali na silnici na Třebíčsku, nemohlo to snad dopadnout jinak než nehodou. Opilý řidič srazil ještě opilejšího cyklistu. Řidič přišel na místě o řidičák, cyklistu museli záchranáři převést do nemocnice. K nehodě došlo o víkendu v obci Předín. 64letý řidič vozidla Škoda výjížděl na silnici v době, kdy na komunikaci jel 47letý cyklista na jízdním kole ve směru na Opatov a došlo ke střetu. Popsala situaci policejní mluvčí Jana Kroutilová. To se z toho hodně vykroutila. Řidič po nehodě nadýchal 1,69 promile. Cyklista pak bezmála 2 promile. To muselo být jako takový vtipný setkání. Tak to jsou ty čtyři piva. Já jsem myslel, že se srazili dva cyklisti, tak to byla vtipnější, že to už je takový jako... Tak kdyby se srazili dva cyklisti, tak asi všichni zmizeli, že jo, pryč za chvilku. To se někde potkli. To bylo paráda, kdyby se o tom natočila reportáž. Ale škoda, že to třeba ještě nebyl otec třeba se synem, nebo něco takového, nebo třeba bráchové, že by to bylo, jako se srazila ta matka s dcerou na Slovensku. Je normální řídit opilý? Na východě je. To je taky výborná reportáž, jestli ji neznáte, tak si běžte pustit jako potom, teda asi potom. Asi jako naše zprávy z okurkových sezon, přesně jako tohle. No. Tohle přesně okurková sezóna. Ale to jsou to skvělé jako zprávy, jako doufám, že se zase brzo objeví něco takhle legendárního, nějak mi přijde, že se to už moc neděje. Jako televizní reportáže? Takovýhle jako vtipný, no. Tak oni jsou. Já nesleduju televizi, to je pravda. Jo. Ty slovenský jsou hlavně, ty jsou dobrý, že jo, jako plynová prýpojka nebo pes na snowboardě, to jsou, to jako, jsou taky to starší jsou věci. To nebo... jsou taky jako pár let starší, no. To bylo ještě možná covidový, nebo po covidový možná. Jsou má tam roušku musel. Ještě, takže. To je to jiný. Takže. To ještě někam pokračuje? No, samozřejmě. To je konec, ne? To je konec. To bylo hrozně krátký, já jsem si začetl, jsem si říkal, že to má. 1285 za 100 růží. Co tady vůbec nepropaduje? To je hrozně reklam tam, to je crazy, že tady máš dva odstavce, ale máš tady takový reklam. Ten článek má dva odstavce nadpis a pak tam máš asi 468 reklam na druhou. Předín, prosím vás, je vedle Třebíče, kdyby vás zajímalo, kde se tahle zajímavý incident stal. Takže se zahrajeme, máme rádi Česko a teď budeme na mapě určovat, kde je Třebíč. Předín. Třebín? Předín. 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 Ale Třebíč musíme najít, aby jsme byli schopni identifikovat potom Předín. No, tam bude u Zadína někde a na druhé straně bych typnul. Vedle Dačice. Třešť. Brtnice. Takový zajímavý názvy. Ono teda je celkově jako vtipný si projíždět jenom mapou a koukat na ty. Já jsem na tohle měl napsaný jako téma to, že to někdy probereme, sbírám názvy vtipných vesnic. Takže pokud máte nějaký vtipný názvy, nějaký vesnic a nemusí to být jako Kozudírky nebo tak, nějaký jako fakt jako úplně absurdně nesmyslný názvy. Ale to jsme nějak nedávno jeli po dálnici, že jo, spolu a projížděli jsme kolem nějaký úplně šílenýho názvu, musíme to dohledat, já si už nespomínám vůbec, ale bylo to hrozně šílený, musíme to dohledat, ale nevím, jestli to dohledáme, bohužel, takže informace zase oni těch. Já jsem si začal psát některý ty názvy a až jich budeme mít víc, tak to si jako, to si projdem. No. Sovětice. Já jsem si říkal, jak to vzniklo, jo? Že to prostě byla vesnice někdy prostě, jak přišel převrat po tom únorovém vítězném únoru ve 48. Tak se prostě potřebovali nějak zalíbit Sovětskému svazu a nechtěli tam jako stavět sochu Stalina nebo něco takového, tak si říkali, tak co my bychom udělali k tomu Sovětskému svazu? No tak my se pojmenujeme stejně, my půjdeme Sovětice. Co by bylo zajímavé, až budeme probírat ty vtipné názvy, tak můžeme si zkusit i zjistit, jak to vzniklo. Myslím si, že to asi nebude moc dohledatelný, těžko říct, ale to by mě zajímalo. Třeba víte, proč se Praha jmenuje Praha? Já to znám z Hurvínka, ale nedokážu vám to přeříkat, protože... Já myslím, že to je z Maharalu, to znám. Jo, tak já to znám z Hurvínka, tak že byla Praha postavená nějaký jako prazdě, což bylo nějaký jako suchá oblast nebo něco takového, ale to jako... Prahrazdě. Přitahovali. No nic. Co třeba Brno? Tam byla zima. Brno. Brněli zuby. Hezké, to tady vtipný. Vesnice Unda. To jsme probírali minule s tím letadlem vlastně, to je Stonsko. Máme k tomu, že jo, update, opravdu to vyhrála Kunda. A bude se fakt jmenovat teda to letadlo už lítá? Asi jo, no asi nelítá. A podle mě, já nevím, kolik těch letadel jako vybrali, ale vím, že třeba na druhém místě tam bylo jako to pusy, no. Jo. To bude taky top. Bude tam i vesnice Vole. Fakt? Vole by bylo dobrý. Kdyby lítala Vole Kunda, tak... Ty jo.
To je dobrý. Jak Češi někam přijdou, tak prostě zničíme národní hrdost. No to jo, ale v úplných kravinách, když je potřeba něco jako důležitého, tak se pohádáme. No. Kdo nás ještě nesledujete na Instagramu, nezapomeňte se jít podívat na naše Instagramy, můj je mecrat11 a můj je fila, podtržítko starý, podtržítko bez diakritiky. Dále nezapomeňte, že záznam, co teďka sledujete na YouTube, je zkrácená verze tohoto celého živého vysílání. Jestli chcete vidět záznam v plné kvalitě, musíte si předplatit naše Hero Hero a tak nás můžete podpořit a virtuálně poslat na pívko, brčko anebo na kafíčko. Chcete vidět víc? Ano, to je jaký film? Vidíte? Ha, nevíte. Jo, vzpomněl jsem si. To mi vlastně přišla jako hrozná parodie, ale prý to tak není vnímané. Není, no. No, další k propagaci bychom měli... Co bychom tak měli k propagaci? No, ještě k tomu Hero můžeme třeba dodat, že ještě pořád platí akce na prvních 10 jo, předplatitelů. To je důležitý. Otevíráme za každého z nich láhev sektu a když vás tam bude 50, děláme další drunk stream. To je asi všechno k Hero Hero. Jsou to velmi zábavné vždycky ty otvíračky, můžete se podívat na záznamy, je to velká zábava. Jo, jo. I já jsem to poslouchal na tom Spotify, tak je to jako vtipný. Měl bych z toho udělat nějaký sestřih a TikToky, aspoň vždycky se tady u toho zlijem. Jo, to by bylo dobrý. Právě. Vlastně můžeme rovnou navázat na to, že tyto sestřihy můžete poslouchat i na Spotify, já už jsem si taky poslechl pár dílů a je to příjemný, zvukově super, myslím si, že na poslech je to fajn. A mi tam vlastně nevadí, že jsme tak trochu jak knížky o Harry Potterovi a na začátku vždycky říkáme to stejný, že propagace víš prvních 30 minut, i když těch sestřihách to tak není, že jo? To není, no, v těch sestřihách je to jako trochu dynamičtější. A to je ještě něco, chceš propagovat? Ještě si můžeme znova zpropagovat Psychovít, jo. Kód MECRAT10, dostanete 10% slevu, nakupujte. Výborně. Ještě něco určitě, nevím, Discord můžete, kdo tam nejste, jo, tak nevím, tak asi přejdeme teda na to na ochutnávku. No. Tak já dojdu pro já ty já jsem tady teda vypil 3/4 piva a za poslední 2 hodiny já jsem mé opilej z toho. Tak já ti přinesu asi třetinku. Pivo. Malé, velké, světlé, tmavé. Zaměli jste už prout. Jako jejich marketing je super, no. To je ta super scéna z jedničky, z akumulátoru 1. Aha. To, ten alert, jo. Aha. A co teprve ta scéna z dvojky? Ale. Hele, někdo dal odběr. Ale, bohužel je tam modrý nápis, že nevyslí úplně. Děkujeme ti. Jako, viděl jsem sovky, ale dal jsem tam, předtím jsem nepřečetl. Proč je tam nějaké třeba, by byl bordel, kdyby tam bylo by tam jako bylo moc odběry, lidí. No. Já vím, že dřív fungovalo, ano. Že si jako mohl dávat unsub a sub furt dokola, že to tam jak furt zobrazoval. Nefunguje, to minulé to zkoušel. A dřív byl taky trend, že si tam měl jakoby počet diváků někde třeba na straně, tak taky potom jako chodil tam zpátky, jenom sledoval to své číslíčko, jak odchází a přichází. No a chvilka slávy. Pořád přicházím, odcházím. Tak, toto je prout. Je toto. Takové lehké osvěžující chuť, má to 3,9 správně, jak 420 už oznamuje, jako malý oznamovatel. Výrobce plzeňský prazdroj. Od roku 1842. To je ten pivovar, ne to pivo. To tak dlouho asi nedělají. Pěkný. Třetinka. To je třetinka. To 150 korun. Tohle stálo kolik? Asi 25 korun za plechovku. Jen tak málo. No, 25 korun. Já myslím, že to stojí stejně jak Plzeň. To je dost podobně. Plzeň stojí dost podobně. Ježiš. Tohle omezení, ale... Proč to jsme udělali? Pije pivo, takže aha, s regulovaným zbožím. Takže jak si naliješ pivo, pozor, tak už tě TikTok začne blokovat. Děsný. No na zdraví. Jo, jsem si tady normálně jak? Polil koleno. Ty jsi mi tady polil nohu a podlahu normálně. Jak se no, ti tohle povedlo? Nikdo jste nedali jako sup na Hero Hero, tak já jsem potřeboval to nějak jako na zdraví. Pivo na náplavce. Vypadá jak šálek na čaj. Jako to chutná jak ty pšeniční, mám ten pocit. Já jsem vlastně spokojený s toho pivem. Asi nevím, jestli bych to zvládl celý večer, ale jako v horku, prostě na nějaký túry, si myslím, že super. Tím to hodno, já jdu prostě krásně jako lehký chutí, ani mi to nepřijde jako nepříjemný chutí. Ta chuť, já bych čekal, že to bude prostě taková mdlá chuť. A je to vlastně dost v pohodě. No je to vlastně jak takový lehký nějaký ty Weissbiery německý. Mě to dost přijde. Já třeba vůbec nemám rád, ale jako jo, je to podobný.
ale je tohle takový fakt osvěžující. Možná jsem změnil názor na ty piva, tak jo, oni jsou prostě hrozně těžký piva, těžký jako napití na žaludek. A tady to působí, piva, že je hrozně tady to působí jako velmi odlehčně, ale za ty peníze bych se to nekoupil. Pozor, ve dvojce už to nenajdete, ve dvojce už je jiná hláška, proud je fajn, proudí to do nás. Sviany máte, Sviany dneska fajn. Nemáme, ani nikdy jsme je tu neměli. Ano. Ale tady pijem většinou věci začínající na staro. Ale teďka jsem koukal na TikToku, je nějaký odborník, co hodnotí piva a Sviany tam daleko, že to je to nejlepší a třeba Radegasta 12 tam tomu dal asi 2 z 10 nebo tak, takže to je nějaký jako mistr sládek. A jo, a ještě co hodnotil 8 z 10 byl Braník desítka. No, tak podle mě to měl v pece asi, nebo nevím. To je nějaký král úplně. Ty jo, tak to je dobrý. Málo pění, asi to musíme refreshnout. No, to teda jo, tady to je nějaký rovnou bídný. Co s tím budem dělat? Chceš to refreshnout? Ani ne, hele, tentokrát ne, až příště. Dobře, nebudem refreshovat. Můžeme refreshovat po staru. Jak? Jo, takhle. Tak to je taky fajn. Ty dobře jsi to schoval, ale jako úplně přesně, to jsi udělal schválně? Jo. Ty jo, dobře, ty úplně myslíš jako out of the box. Jo, a ještě, že tady nemáme krabičku. Takže tohle hodnotíme teda jako co pozitivní. Jo, je to docela pozitivní. Teče to do tebe, vyloženě. Ale jako, nevím, jako mám problém to nějak jako zařadit, hodnotit to třeba bodově, jako pivu se to nedá přiřadit. No tak my to totiž nehodnotíme jako pivo, my máme dneska vlastní kategorii těch speciálů, takže. Asi si nechám hodnocení až potom, co budu mít v posouzení s dalšími. Jako blbě mi potom není, přijde mi to v pohodě, je to pitelný. Je to pitelný, rozhodně. V tom teplu je to příjemně, to ochladí. Tak teď si to můžete jít koupit. Běžte si to koupit. Ale slovový kód na to není, a takže si to rozhodně nekupujte. Běžte radši na psychovýlet. Toho už bylo dost. Dost propagování. Máme toho dost. Jo, máme pivo v ruce. Ano. Mě by zajímalo, jestli bychom dneska vydemonstrovali něco s pivem v ruce. Určitě, třeba. Třeba levnější pivo. O 20 halířů nebo něco takového. Jsem skoro do pěti, můžeme jít dál. Ale tady aktivní protestanty, že jo. Jo, protestantskou církev. V republice. Akorát to k ničemu nevede. Tak jako demonstrace jsou zábava, jsou že? Prostě ty kulturní sešlosti, no. Jako jo, jo. Se známým. Mě by zajímalo, jestli ty lidi jako třeba jako si třeba sami myslejí, že to něco může jako změnit, třeba když byly jako demonstrace, nevím, proti jako když vládám. SPD chodí demonstrovat, že si myslí, že něco můžou změnit? Jako SPD, jako, tak jestli něco takového pořádají, tak ti určitě si nemyslejí, že můžou něco změnit, to dělá jako pro svoji jako základnu fanoušků, že jo? No to já myslím jako ty lidi, co tam chodí na ty demonstrace, nemyslím jako ty myslím, organizátoři. Já si myslím, že asi si to můžou myslet zrovna. Že něco že můžou změnit. Nevím, máme se prostě jdou zanadávat, no. Jako. To jo, no. Mě bavilo, jak jsme byli na té demonstraci proti zákazu, že jo, těch derivátů. Na tam bylo 10. Tam bylo asi 40. A jo, to skandování bylo skvělý. Jo, to jsme si zakřičili a budem ticho. Já vůbec jako, no to bylo. Bylo to vidět, že tam nikdo nemá moc zkušenost s demonstracema a s vedení demonstrace. Ale přišli jsme tam. Semkli jsme se. Jo, a zakřičeli jsme nic. Si, a pak jsme šli před tu Strakovku, jo, a tam probíhala nějaká demonstrace těch SPD nebo něčeho takového. Byli příjemní nás tak jako rovnou vítali. Oni nás vítali, že jde mladá podpora demonstrovat k ním, jo, za to stejný, co asi. A my jsme šli demonstrovat za něco, co oni vůbec by v životě nepodpořili. Ty byli úplně nadšený, že tam přicházíme s transparentem. Tam fakt prostě chodí jako združovat a jsou happy, že a oni tak vypadali, že prostě jste tam tak jako sešli, že jo, Máňa tamhle z Lhotky, tamhle Karel z, nevím, z Říčan, takže se konečně zase vidějí po týdnu na demonstraci v Praze a že se uvidějí zase za týden na demonstraci třeba, nevím, v Kladně nebo někde tak. Takže oni tak jako objíždí, oni to objíždí jak festivaly, že jo, ty demonstrace. Já bych taky klidně jel na další takovouhle sešlost. Bylo to fajn. A ještě oni tam mají ty stánky, prodají nějaký merch, jo, možná tam někde už má třeba někdo i výčep sebou, takže to už to mají to jako dobrý. Vyloženě takovej jako sjezd a zájezd. Ty festiáky. No a ještě někdy máš ten průvod, takže jdeš, jo, třeba po té Praze, takže to máš jako Pride prostě. Nástrojem a to bylo šílený, tam měli nějaký trumpety, jo, že? Jo, a nějaký takový ty vuvuzely a tyhle ty bazuky. Kazu. Kazu měli jsme tam mít my z kazu, to bylo takový tematický. A
s harmonikama. Ne, my jsme byli cejtit akorát. Z nás šel akorát kouř. Bylo, a byli jsme cejtit, cejtit napřed. No. Jo. A asi se mnou tak jako začala povídat tak jako nějak jako normálně. A pak najednou jsme se dostávali k různým věcem, jako že kouření vlastně pomáhá, že u toho člověk dejchá, vlastně jako medituje, jak jsem si říkal, jako asi dobře, nevím. Fajn. Nějakým způsobem je to pravda, že člověk jako v práci třeba, když si jde dát pauzu a jde si zakouřit, tak je pravda, že jako když jdeš kouřit, tak úplně v pohodě, můžeš si dát pauzu. Když by si tam šel jen tak, si sednout prostě ke zdi a dát pauzu, tak jako je to divný prostě, že to tam jako fláká. A když jdeš kouřit, tak je to v pohodě. A pak jako jsme se bavili dál. A ty vole, ta paní, to byla jako největší konspirátorka, se kterou jsem kdy jako byl... Irl, protože doufám, že to jsme se pak jako rozjeli. Zemi, já skáním stále informace, stále nemám nic. Normálně to prostě nemůžeš přeledět Antarktidu, protože oni tam mají děla a sestřelitě, jsou tam tajný vojenský základny. Moc crazy. A tak, že ty prostě nesmíš dál, protože tam tě prostě zastaví armáda a prostě rovnou střílej. Tam nesmíš, prostě tam není nic, výzkumníci můžeš tam jenom na dvě místa, jinak všechno je zakázané a všude rovnou střílej. No pak mi povídalo o tom vlastně, o tom, proč a jak funguje válka na Ukrajině, že potřebují vylidnit ty oblasti, protože tam potřeba těžit suroviny, takže potřebují, aby ty lidi odešli, proto tam je válka, aby se to vzničilo a vyklidilo. A pak vlastně jsme se dostali k tomu, že oni vlastně potřebují ještě dostat ty lidi z té Ukrajiny, aby šli dál do té Evropy, aby podpořili tu ekonomiku jiných zemí. A vlastně jsme se dostali ještě k tomu, že vlastně chtějí zničit celou Evropu. Že tady chtějí, jo, migrantama z těch, jako jo, z Blízkého východu a tak, že vlastně Evropa došla na moc jako vysoký vývojový stupeň a že je potřeba ji zničit. Že už začala přemýšlet moc, že lidi už tady jsou moc chytrý. Takhle to teda podle mě jako pan Putin třeba jako vidí, no. Že jako by, některý věci měla jako zajímavý myšlenky, a jsem si říkal, ty grózu, to je ostrý. To je zajímavý, co se ti jakoby děje v životě a v hlavě, že jako, když narazíš na jakoukoliv konspirační teorii, tak prostě to vezmeš jako tu pravdu. Mně přišel vtipný nějaký ten jako jeden z těch známých plochozemců a mluvil o tom, že za doby covidu jako se nenechal zmanipulovat a teda začal věřit teorii o ploché zemi. Tak to jako mi přišlo jako zajímavá myšlenka. Teda. No ještě jako to nebyla tak rozjetá, ale jsem pak říkal, no dneska lidi prostě tady věří na plochou zemi a ona, no s tou plochou zemí, to je samozřejmě tady nežijem na žádný jako 2D place, že jo. A pak začala rozvíjet, já jsem pak viděla tu mapu vlastně a ono to není, že to je ta země 2D, ona je jakoby rozprostřená a ve středu je ta Arktida a na krajích je vlastně ta zeď a začala mi to popisovat. Já jsem si říkal, tak to už jsme někde, kde jsem si myslel, že teda se nedostaneme, ale dobře. Tak jsme pak nějak jako ještě debatovali v tom dál. Už to bylo docela rozjetý, no. Jako plochozemci by měli ustoupit od ploché země, klidně ať si tak dál říkají, ale ať tolik se nesnaží tlačit na tu plochou zem, protože oni prostě fakt, jak si to jednou jako říkal ty, že oni nevěří v systém, ale ta teorie o ploché zemi vůbec nedává smysl, prostě ať se o to odpoutají, ať klidně jako vykládají o tom, že nevěří v systém, přesně, jako to jako by dávalo mnohem větší smysl. Přesně k tomu došla ta paní, že vlastně došla k tomu, že ona vůbec nevěří v tom systému, že ona vlastně jako říkala, že neví, čemu může věřit a tak, že jo. A přesně, vlastně. Přesně jako u ní bylo vidět, že už ztratila úplně víru v ten systém. Je, yeah. Skládačka. Skládačky nechcem. Už tam není? Takže vlastně už jako ani sama nevěděla, čemu má věřit a najednou se uchyla k těmhle těm jako věcem a věří všem těmhle těm různým spekulacím, no. A jako bylo, ona pak mluvila jako, nebo v průběhu té debaty mluvila o věcech. Jakože měla prostě, já nevím, problémy se synem, pak že měla problémy, že něco kupovala, prodávala, něco se zdravím, takže vidíš, že prostě tam měla nějaký jako období, kdy na tom nebyla úplně psychicky nejstabilnějíc a tam jako se prostě nejnáchylnější k tomu začít věřit jiným věcem, protože se ti věci hroutějí pod rukama, takže najednou se ti rozpadají prostě ty stabilní hodnoty a začneš jako se nejspíš otevírat prostě těm nepopulárním věcem, že jo, jako plochá země, jakože tamhle mají nějaký technologie, tamhle dávno jsou nějaký mocnosti, které ovládají celý svět a tyhle věci, že vlastně ty v nějakým svým křehkým období vlastně ztratíš víru v ten klasický systém a hledáš prostě cestu někde jinde, že jo, prostě najdeš skupinky víru. Outsiderů, no. Jako, který ti najednou ukážou
tu cestu a že jako není člověk sám třeba a zapadne do nějakého toho kolektivu, může být jako dost prospěšný třeba i pro tebe nějakým způsobem a jednoduše jako no, ono bylo vidět, že má jako i v určitých věcech jako trochu strach z budoucnosti jako ohledně právě těch třeba umělých inteligencí, jak to jako bude brát práce a těhle těch věcí, takže vlastně jako zajímavý vlastně jako pokec, i když jsem si říkal, že ze začátku té debaty, když jsme se tak jako bavili normálně, že k tomuhle bychom se v životě mohli dostat, teda jako bylo to docela zajímavá jako cesta a pouť jako do hlubiny úplný vlastně jako hluboký spekulace, že jo, no, to jako i duše. My jsme teda u toho AIčka, jo, jak všichni říkají, že nám to sebere práci, tak já si říkám, teď tady je i jako určitá budoucnost třeba teoreticky, že my nebudeme muset pracovat, všechno prostě budou dělat ty roboti a my prostě budeme žít v nějakým ráji, je to hodně jako utopický, že jo? Utopický, ale to bude dělat ty peníze? To jako, to budeš mít nepodmíněný příjem, nebo jako ty se budeš moc jen válet, nebo jako z čeho vlastně ty budeš žít potom v té době, že jo? To bude jako mít všichni všechno, jo, nebo to, jak to vlastně jako bude fungovat? Jen jako bych rád jako upozornil, že i tohle jako možný scénář, jako tak nám berou práci, no tak my třeba budeme moc díky tomu žít líp, víš? No, budeš prostě jenom operátor ty toho AIčka, že jo? To jako, když přišla ta, jak se to jmenovala, ta revoluce strojová, to je jedno. Tak ty lidi začali ničit ty stroje, že jo, protože to brálo tu práci, jenže pořád byli potřeba lidi k operátoři těch strojů, těch pásů, někdo to bude opravovat, někdo, kdo na tom bude dělat nějaký další činnosti, že jo, a ty jako stejně i s tím AIčkem některý pozice to zruší, ale někdo bude muset pořád zadávat prompty, nebo někdo se o to musí starat, no. A jako je potřeba i ve věku, kdy už se ti do toho nechce se přizpůsobovat té době, protože jinak tě ta doba jako převálcuje. Jako, no. Že ti to sebe práce, když prostě tady vždycky bude nějaká práce, co budeš moc dělat. No, jenom to by už se pak třeba nebude chtít, že jo, protože nevím, bude ti 50, 60 a už se ti vlastně jako nebude chtít dělat úplně něco nového, učit se úplně novou věc jako od začátku, jasně. Protože už nejseš třeba tak pružný, že jo. Že to lidi berou tak, že tady najednou nebude 7 miliard lidí prostě pracovat a nechají nás tady jenom tak umřít prostě, že no, tak tady nebude pracovat, tak vždycky se to nějak jako vyřeší prostě v té společnosti, aby jo, se pracovní pozice společnost někde se najdou. Jako. No. Ono vždycky jako tam bude potřeba někde něco dělat a ono minimálně třeba ty lidi budou chtít vyžadovat nějaký lidský kontakt někde třeba nebo tak, protože najednou to bude hodně odosobněný spoustu věcí a pořád tady bude nějaká ruční lidská práce, myslím jinou ruční práci. To je to jako dneska. Buď si můžete koupit produkt na Temu za 4 koruny, anebo si ho objednat někde kvalitní, vyrobený prostě lidma nějakým jiným přístupem. A to tady už je teďka. Tak teď je jenom na tom, jestli si zvolíme, že to chce mít levný a vydrží to prostě do pátku, anebo si to chce mít třeba lepší a bude to mít i nějaký jako příběh rukou, nebo něco takového. Souhlasím. Tak. Lidi se prostě bojí jakoby změny a vidí jenom černou budoucnost, ale prostě ta společnost se vždycky v té historii nějak jako změnila nějak prostě k něčemu. Ale to je to strach z toho neznáma, že ty se bojíš, co přijde, že vlastně jako máš nejistotu, no. Lidi nějak mají problém jako přijímat to, že společnost se přes ty věci dokáže dostat, že se to prostě změní, ale změní se to diametrálně asi. Diametrálně. Oblíbený slovo, i když jo, nevím přesně. To se taky hodně používá, ale jako že vlastně úplně jinam. Jako myslím, že to používám jako správně, ale nedokázal bych ti říct definici. AE. Letní limitka. My 11 spelling of AI. Ty krásu, to je poetik ten týpek. Společně sládky pivovaru Budvar a dva kohouti. No, dva musím kohouti říct, že to, co mě u tohle piva zarazilo, není to, že to je půl litr, že to má 4% a že to je Indian Pale Ale, ale cena tohle moku. Schválně, pokud to nevíte náhodou, zkuste si jenom tak tipnout, kolik myslíte, že stojí jedna tahle plechovka. Já to zatím budu rozlejovat, protože jako by byl jsem překvapený. Ty jsi mi to říkal ne předtím. Možná jsem ti to říkal. Tu částku. Ta částka taky nesedí. Ale potom mi taky psal Matyáš, jo, že to je drahý, ale nevím, kolik to stojí. Jako, trochu mě to zarazilo. Byl jsem vlastně překvapený, že já jsem si říkal, že podle té ceny jsem podle mě jediný, kdo si to koupí tenhle týden. Jako, nevím, doufám, kolik. To bude skvělý, jako barva, zajímavá, takový nefiltr. Zatím, co jsem si čuchnul, tak to voní i zajímavě. A ještě doleju ti zbytek. Tak to už necítím. 8,90, tady máme, první tip je 8,90. To je Argusík takový. Argus teďka stojí 9 korun, ne? Zase nějaká akce. To furt ve slově. 12, máš 7,90 třeba. Bárka mi to posílala zase. Máš tak není dobrý teda. Aha. To je 12, ne? No, to mi nechutná. 10 nejlepší.
Tak. Necháme to ještě chvilku vybublat a... Nebo teda my se napijem. No, jako ale tu cenu. Ale až jak bys řekl ty, ale ty to neříkáš. Jsem to začal říkat já. Protože mi nikdo neřekl, napijem se. To je IPA. Nejdřív jsem vůbec nezítil chuť. Hořká dost. Vlastně není to moc výrazný, je to spíš takový hořký. Já teda bych si to koupil radši než prout. Ty jsi mě překvapil. Je to taková, je to jak prout, ale doplněn o ještě jako takový zajímavý chutě. Je to, ale nelíbí se mi to úplně ta, jiný ten teda. Design, víš, takový jako celý můj život plavem na vodě. Vypadá to přesně tak. Nevím, no. Jako taky, no. Vůbec to ve mně neevokuje pivo, ani tu chuť mi to teda vůbec nepřipomíná. Jako je to, řekl bych, že to je celkem lehký. Jo, tady to jako, ale jestli je to drahý, tak... Hořký. Má to 4%, neopijete se, no. Nebo jako hořký, vložně hořký to není, ale cítím mnohem větší hořkost než u toho proudu. A je to víc do té IPy, ani jako vyloženě tam necítím nějaký moc citrusy, ale je to takový jako... Nepřijde mi to vyloženě nějaký výrazný. Třeba vadí IPA, takovou jako nasládlou chutí, tak tady to by třeba tak tady není, docela. Tady ani ty citrusy nějak výrazný nejsou, nebo takový tak. Hodně light. Zajímavý, co se teďka vyrojilo jako zapívá, já si myslím, že to je jako zajímavá jako cesta, že no, no, to tady je to chybí. No totiž nějak lidi přestávají pít piva, tak oni musí přicházet s nějakýma specialitama, protože spotřeba v Čechách klesla o 10 litrů na osobu, což je docela významný pokles, já i když jsem viděl nějaký pořád článek, je to málo. Tak jsem tam do komentářů napsal, že asi nepočítali mě do statistik. Já jsem tam napsal, že to byly ty 2 měsíce, co jsem absentoval. A to podle mě tam napsal každý Čech něco takového, protože tam podobných komentářů bylo hrozně moc. Hele, ale teďka je hrozný, jak jsi říkal, že prostě trend, že jako lidi přestávají hrozně pít a hrozně se s tím jako chlubí úplně na té aplikaci Threads. Tak tam furt jako lidi se hypou, že Threads. Už 3 roky nepiju alkohol, co vy tady chlastáte, fuj, jako fuj, ty jo, hrozný. Jakože, proč to mají, 2 týdny jsem nepil. Dělat, jako. Tak no, jako no. Prostě to je super, že jako oni nepiješ, ze sebe dělají lepší lidi buď happy z toho, víš co, že jsi lepší, ale proč máš potřebu jako o tom kázat ostatním, že jo? Já bych právě nechtěl, aby jako ostatní byli na tom stejně dobře, jako já jsem rád, když jako jsem jako lepší, a nemám potřebu lidi jako k tomu jako pobízet, aby byli stejní jako já. No, tak já teda vypálím tu cenu. Vypal. Jo, stálo to asi 69 korun za jednu plechovku, jo? 69 korun. To jsem možná v nějaké 69 zrovna teď. Už zase. Já teď nevím, jestli 68,90 nebo 69,90, ale to je vlastně jako, to už skoro nerozhoduje. Vlastně oboje 69. No. Takže je to jako šílen. Fakt hustá cena, no. Byl jsem trošku zaskočený tím. Ale říkal jsem si, viděl jsem... Já bych to nedal ani za 30 korun. Viděl jsem teďka právě na to, že nějaký, že se to někde inzerovalo a že to má být právě takový letní speciál, jak jsem si říkal, vezmem to k tomu proudu, jako do páru. A jako za 60 korun mi to přijde docela dost na to, abych se kupoval. Ale je to na půl. Proč se to děje? Je to na půl, máš si to dát s někým na půl. Ty vole, to by bylo Argusu za to. Kde, no. Jako tady tu částku jako vyhrabali, teď to jako nemohlo projít přes nějaký jako... business team, ne? Jako teď to nikdo nemohli počítat s tím, že to někdo bude kupovat. Kde ho máme? Třeba je to nějaká chyba. Ale co bys si teda dal radši zatím? Takže bys si dal tohle místo proudu. Totálně, vlastně mi to jako fakt chutná, ale za 60 korun bych se to nekoupil. Ani za 30, prostě stá to 20, tak si to kupuju furt asi. Mnohem lepší. Ale tom... jako teďka už cítím výrazně tu chuť. Ale první jako to... loknutí, třeba v 3 vteřiny se necítil vůbec nic. Jsem taky necítil vyloženě nic moc, no bylo to takový jako Tak je to trochu hořký a to je vlastně všechno. A krásně vyvážená chuť. Jako komu vadí třeba pivo kvůli hořkosti, a který to vlastně jakoby není. Je tam taková ta grepová nebo citrusová chuť hořká, ale není to taková ta hořkost klasického piva. Já tady necítím vyloženě právě tu grepovou hořkost, nebo jako necítím tam ty citrusy tolik, jako v jiných IPách. Že normálně se napiješ a cítíš vyloženě citrus a pak třeba hořkost. Tady cítím víc jako hořkost a jako lehký nádech takový svěžesti, ale že bych tam cítil ty citrusy, to moc ne. Jako musím říct, že tohle je fakt super, jako barva je hezká, ty bublinky jsou barva takový příjemný. Na tom. To jo. Tohle se jim fakt povedlo, ale, ne, ale na tu cenu, na tu cenu, to. Tu cenu tyjo, to bych... Nejsme v Americe. To mě zajímalo, za kolik třeba bude točený tohle. To bude třeba za 120, ne? Nebo za kolik? To je šílený, podle mě musí jít jako prostě s tou cenou dolů, jako třeba sázejí na to, že tak ono je to letní limitka, no. Tak jako se to prodá z toho spoustu v první měsíci, no. Každej si to bude chtít vyzkoušet. No, tak jsme si to vyzkoušeli. Já už nemám tu potřebu. To je vlastně jako, fakt mi to chutná, ale nekoupil bych si to. Jako místo toho si můžeš koupit Argus. 7 jiných piv, že jo?
To jo, no, prostě Argus jako je život. To můžeš pít celý večer. No vidíš, oni to je tak drahý proto, aby už si nepil. Ty si dáš jedno, už nebudeš pít, protože nemáš peníze na další. Tam takhle drahou ipu musím ochutnat. No hele, klidně ochutnej. Jo, možná to takový achievement. Tak nám můžeš, no, odemkneš si achievement. Ale radši bych podpořil nějaký takový menší pivovárky, třeba, jo, v... Jo, teď nevím, kde to je, v Holiní nebo ve Slivenci, nebo tak tam máš, jo, pěkný pivovárek, nebo... Jo, v té Holiní, tam jsme brali za covidu ty petky, kytí máme ta, samozřejmě opice, rádi. Co jsme, na chmele na opice byla super, dobrá, ta byla tady dobrá. Tady chci pívat, to je úplně jiný level, jako. Ideální prostě zajít si na, tady právě, jak je tady ta třetinka, tak to je z pivního festivalu, co jsem byl s kamarádem a tam jako jsme ochodávali spoustu zajímavých piv, jo, a různý ipy a jako úplně speciály, co by mě ani nenapadly, že jsou. Tak to si rád zajdu něco takového ochutnout. Pro mě je to povinnost, když vidím nějaký jako třeba restauraci někde, když jsem na dovolení, no, že někde tam vlastně něco pivovar. Jako takového místního, to je pro mě prostě jako povinnost dát si to. Mm-hmm. To jsem právě, jak jsem byl na té Sázavě, tak tam prostě přišla skupinka, měli tam, já nevím, nějaký čáslavský pivo a potom Radka, oni že tak jasný Radek prostě, jako no, tak... mě rovnou lákalo to čáslavský. Že... Přesně, já když vidím, že mají někde takhle list prostě speciálních nebo jejich místních, tak jdu od zhora dolů prostě, co tam mají za ty speciály a nedám si prostě, i když by tam měli Staropramenovou Plzeň, tak proč bych si to dával, to znám, to mám všude, to si můžu prostě tam koupit u Vietnamce za 10 korun, že jo, dám si tyhle speciály, které jsou zajímavější, mají svoji osobitou chuť a podpořím tím i toho výrobce, že jo, je to prostě úplně něco jiného. Jo, je to třeba jako... festival v Karlových Varech na filmy. Proč byste chodili na Marvelovku, když můžete vidět něco jako je Lapily prostě. Něco, co ti dá vyloženě zážitek. Dvě hodiny spánku. Ještě jsem si potřeboval jednou z toho udělat srandu. I když nikdo nebude chápat, pokud jste tam zrovna nebyli na tom filmu, byl to skvělý zážitek. Pokud jste neviděli Lapily, tak to si nepochopíte. No, tak já myslím, že vás to musí velmi lapit. Jakože to, jo, jo, to vás to lapí. Vás lapí. Jako Plzeň. Máme nevím, tu vlastně. Korona Extra. La cerveza más fina, to nám asi přiloží někdo, kdo umí španělsky. Cerveceria Mondelos de DRL LVC de Mexico. Krásu. Tak, dobré, má to 4,5%, je to v Chorvatsku vratný a nemají to pít řidičky těhotný. No, já si pamatuju, že jsem to měl jednou v nějakém klubu, když to bylo podle mě po maturitě a už jsem byl trochu připitej, takže už si nejsem úplně jistý, jak to chutnalo a dali mi k tomu limetku. Takže už nevím, to asi neotevřu ruku, co? Ale tady celý svět je otvírák. Perlenbacher. Je taky z Lidlu. Lidl má zajímavé věci. Že to barva už vypadá zajímavé, ale vypadá dost podobně vlastně jako... Vypadá tak německy prostě. Německy, taková německá když, barva, no. Deutschland, Deutschland, Ibra. Když teda takhle, já mám jakože německý pivo spojený Heineken, ale není to německý pivo, že jo? Není, no. Ale... Zní to německé, ale to vypadá. Heineken, zní to právě hrozně německé, ale nevím, holandský to je, nebo? Asi jo, něco takového, europivo takzvaně. A když jsme ho měli v tom slepém testu, tak myslím, že dopadlo jako jedno z nejhnusnějších. Fakt, já jsem byl a to bylo v jiném testu. Ten jsme dělali myslím, že mě to ještě, právě někdy, že to jsme ještě nenatáčeli. Že by to chutnalo, možná, že jsem to měl ve slepém testu, no. To jsme možná to právě hovno. Chutnalo jinak. Jak spálený hovno. To je fakt, kde když spálíte něco? nějaký karamel spálený, nebo tak něco? Ty jo, tak... Je to jak spálený, že jo? Se snažím přijít na to, co mi to připomíná. Spálený mandle. No, čuchejte. A čuchejte i na TikToku, tamhle, napijte se s náma. Tímný. Spálený mandle, no. No, tak jo. Na zdraví, no. No, na korunu. A polo. Necítím chuť. Chutná to nějak? Je to takový... Je to takový divný. Bál jsem se nepříjemný chuti po jakoby, z těch změnách piv, ale tady je takový jako, že se dá z toho předchozího přejít na tohle v pohodě. Nevím, jako, je to takový divný trošku. A přijde mi to suchý teda. Jo? Mám takový suchý asi jazyk jo. Potom. Já bych to rád nějak zhodnotil s tím prvním, s tím proudem, ale už asi nedokážu úplně objektivně zhodnotit. Řekl bych, že je to lepší jak proud, ale možná není. To nevím, mě to dá, jako radši to nejsou tolik bublinky a to mi možná teďka vyhovuje víc. Já bych se dal radši prout, než teda tohle korunu. Jako, dal bych se asi radši v oboje, než evokujeme tohle. Evokujeme to takový prostě teplý pivo vyšeptalý. A to ale v určitých situacích by mi to vůbec nevadilo. A to je jako vychlazený už dlouho, no. Mexiko, ale to levnější, tam ne? Dělaj. Jo, bylo to levnější asi 30 korun. Takže koroně dávám takových
5 bodů z 10. Tak uvidíme. No, na půl bych klidně dal třeba 7, že to jako bych si dal znovu, klidně 7,5. 8 přijde jako moc. Tak u filmu taky mám problém dávat těch 80%. Já teda nevím ani jedno, jak bych hodnotil teda 1 až 10, ale vím, jak bych je dal po sobě, že bych dal na půl, pak bych dal Proud a tohle jako poslední, ale ty, tohle bych dal super, protože tohle mě teda nějak jako neštumovaný, věď, to je hrozně. A jo, právě. Možná se třeba k tomu propiju, až to vypiju celý. Já jsem si to takový sladký pivo. Ale taky ne. Bych si to představoval víc jako. Ale to by mi chutnalo mnohem méně, jako kdyby to bylo sladký. Nevím, třeba s tou limetkou to bude chutnat líp. To jo, to je takový. Ale takhle, mě to nějak nevysceluje. Já bych to neservíroval jako pivo. Jakože prostě spíš takový jako nápoj. Jontový, bicáky, tricáky, kokosáč. Ty jo, to co to je? To je Dr. Pepe. Neznáš? Dr. Pepe. To bych chtěl někdy ochutnat, třeba dvě, jsem to nikdy neměl. To jsi přeskočil, ty tvoje myšlenky neznají hranic. Ano, je to Zulcast. Neznají hranic, vidíš? Ano. A je to tady, už to dává smysl. Nejde. Já vypadám jako Wanda z Visionu. Wanda z Visionu. Ale já s nás mám pocit, že mi někdo říkal, že oni to jako prodávají, sice třeba jako nějakou legální derivát, ale že to je právě třeba to... že snad někdo jako bavil s tím jako prodávajícím nějaký ty večerce, že potom no, anebo se budou kupovat nějaký příchutě prostě na nějakým sekundárním černým jako... trhu nebo na něčem takovým, takže co to jako přinese, akorát rozvoj nějakého vedlejšího marketu. Jak se všichni hrozně báli nějaký šílený cenzury na internetu, úplně z toho byl všichni. Článek 13? Jo. A já, ale kolik to já jsem furt říkal, že tyjo, tak nemůže to přece být tak crazy, ne? A najednou se to stalo. Byli jsme rádi, že jste všichni přišli, jsme rádi za vaše skvělé komentáře, příspěvky a finanční donaty a další podobné věci a že jste byli velice aktivní a určitě jste si s náma taky dali nějaké dobroty a někdo nejspíš vytáhl celou cartridge a najednou se objevil z YouTube zpátky na TikToku. 420 třeba. Já přemýšlím, kde jsem nechal to, vůbec to, co jsem ti jako měl přivést, jestli jsem to nechal. Já jsem to vzal sám, to neboj. A děkujeme moc a uvidíme se teda u další fáze. Bude to za týden ta další fáze? Ne, bude to v září. To je za týden, no. V září. Aha. Tak bězdy září v září. Jo. Jako za týden zní tak jako za týden, ale v září až. Jo. Tak. Ale nevíme kdy, možná to nebude za týden, protože potřebujeme se připravit spoustu věcí. A my potřebujeme nakoupit tu techniku, tak nevíme kdy to přijde. My jsme se tady nesepsali ten seznam. Tak to napíšem teď. Jo. A taky, nevím, co taky. Nevím, taky prostě. Vlaky. Mějte se, máváme Krakonošovi, Joeovi, zdravíme pana Odvárku. Mějte se krásně, skládejte básně, já se poroučím. Pět potvrdil účast, posílá nám srdíčko, my posíláme srdíčka zpátky a já vás vypnu.